Jako se nenajdou na světě dva stejné otisky prstů, tak i pavučina života Štěpána Trochty je spletena tak, že s ostatními má společné zcela jistě jen to, co říká náš básník Josef Václav Sládek. V náručí Boží, odkud jsme vyšli, večer se všichni sejdeme zas. To je ten střed, kam se zbíhají všechny nitky potrapné pouti v chladné náli. A přece, jeho pavučina, i když patří minulosti, je jakoby prenatální plod současnosti. Narodil se v době, kdy rozum chtěl nahradit náboženství. A místo toho se zrodily dvě ideologie. Nacismus, postavený na rasové teorii, s miliony obětovaných lidských životů, a bolševismus, postavený na třídním boji, s výsledky ještě horšími. Jiráskovo-romantické temno středověku nahradilo pragmatické liberální temno novověku. Pozadí pro nás tvoří v čase nepochopitelné tajemství. Jak jen může dobrý Bůh připustit tak velké zlo? Bez tajemství by však život byl o jeden rozměr chudobnější a podobal by se spíš životu zvířete, to tajemství nezná. Neúplní jsou lidé, kteří mají v hlavě jen to, co se dá rozumem plně uchopit. Štěpánova pavučina byla tkána směrem k sice prázdnému hrobu v Jeruzalémě, ze kterého však vystoupil vzkříšený Ježíš. A kam už 2000 roků putují statisíce. Nikoli směrem k mauzoleu u Kremlu v Moskvě, plnému bezduchého majestátu mrtvoli na věčné časy. A jaké jsou záchytné body Trochtovy své rázné životní pavučiny? Prvním záchytným bodem, na němž byla připevněna jeho životní pavučina, byli hodní, ale chudobní rodiče s několika políčky. Tatínek mu zemřel v dětství a protože Štěpán byl ze tří sourozenců nejstarší, musel se o ně starat. Také ale pomáhal mamince v hospodářství, pečovat o dobytek, v zimě krmit, v létě pást či kosit, a jako chudý sirotek i snášet občasné ústrky kluků. Proto na něj zapůsobilo, když se ho před posmívajícími spolužáky zastal místní farář, pozval ho ministrovat a později mu zprostředkoval studium na gymnáziu v Kroměříži. Na generální prokuraturu v Praze došel 25. května 1968 podnět komise bývalých politických vězňů koncentračního tábora v Dachau. Z něhož citujeme. Doktor Štěpán Trochta se narodil 26. března 1905 z chudé zemědělské rodiny v horské Valašské Výsce ve Francově Lhotě. Takže tady byl pokřtěn nový človíček jménem Štěpán. Tady nad jeho kolébkou stály, dle našeho básníka Jaromíra Erbena, tři staré sudičky, celé bílé a se svící v ruce, aby mu do vínku vložili své věžby.
že místo pasáčka krav na dědině v daleké cizině se stane knězem a doktorem teologie. Že místo sedláka s vidlema z něj bude vychovatel opuštěné mládeže. Že místo váženého občana z něj bude bezejmenný koncentráčník. Že ve své biskupské hodnosti bude v kriminále vynášet fekálie, a to ještě rád, že unikl provazu. Že své jmenování kardinálem bude muset tajit a po náhlém skonu mu při pohřbu nebudou tvořit doprovod církevní hodnostáři, ale převlečení policisté. Druhým záchytným bodem Štěpánovy životní pavučiny je skutečnost, že se za gymnaziálních studií dověděl, že v Itálii pracují s mládeží nějací Salesiáni. Když se zajímal blíže, zjistil, že tuto společnost založil v Turíně v 19. století jistý kněz Jan Bosco. V tomto domě, před kterým stojíme, Jeník Bosco prožil svoje mládí. V té spodní části se nacházela stáj, nějaká kůlna a to, co k takovému malému hospodářství patří. Obytná část byla nahoře. Tam byla maminka s bratřími a samozřejmě taky Jeník. Když přicházel ze světa nebo ze školy, vystupoval po těchto schodech, které vidíme ještě dnes, tak, jak byly v té době, kdy Jeník zde žil. Svá studia zakončil Jan Bosco v Turíně, ale po vysvěcení se chtěl cele věnovat jen mládeži, protože od raného dětství v něm zrálo vnuknutí starat se především o chudé a opuštěné děti. V průmyslově se rozvíjejícím Turíně jich viděl mnoho a věděl, že jedině chápáním jejich zájmů a velikou láskou, podle vzoru svatého Františka Saleského, je možno odvrátit možnost zločinnosti a zlepšit jejich životní podmínky a tak je přivádět do náruče Boží. Krátce to vyjádřil svým životním heslem, dnes bychom řekli motem: Pane, dej mi duše, ostatní si vezmi. Na těchto místech Don Bosco začínal s prací s mládeží. Původně zde byla jen louka, kterou proměnil na hřiště, a z Pinardyho kůlny zbudoval kapli. Tento dům byl postaven později a on měl svou místnůstku v horním patře po pravé straně. Vychoval si pomocníky a tak vznikla společnost Salesiánů, která je dnes rozšířena po celém světě. Don Boscův způsob práce se zalíbil i Štěpánovi a s požehnáním maminky se vydal na dobrodružnou cestu do Itálie. Po okradení ve Vídni mu v Benátkách první nahodilý dobrodinec zaplatil jízdu až do Turína a tam se ho již ujali Salesiáni. Studoval a s plným vědomím zodpovědnosti prožíval noviciát, který zakončil složením slibů do rukou hlavního představeného. Po ročním studiu filozofie na Valzáliče nastoupil na pedagogickou praxi mezi nově příchozími krajany v městečku zvaném Perosa Argentina. Budova, před kterou stojíme, je budova, která byla rezervovaná od Salesiánů pro výchovu budoucích Salesiánů ve státech, kde ještě dílo jako takové nezakotvilo. V tomto domě byli Slováci do roku 1924. V tom roce, 24., přijela první skupina chlapců z Československa, aby zde se připravovala na svůj budoucí úkol stát se vychovateli také ve vlasti. Já jsem sem přijel v roce 1925 a strávil jsem tady 3 roky. Mezi námi působil právě asistent Trochta jako učitel
jako vychovatel, jako ekonom a vůbec faktotum, jak se říká všeobecně. A ten svůj úkol, když to pozorujeme z hlediska dnešního, splnil na 100%. Po skončení pedagogické praxe se vrátil opět do Turína, aby pokračoval v přerušených studiích filozofie a teologie. Druhý rok filozofie dokončil opět na Valzaliče. Zde byli nejen saleziánští studenti filozofie, ale samozřejmě i oratoř pro mládež z této městské čtvrti. K duchovnímu soustředění sloužila nádherná a prostorná kaple. Studenti denně chodili kolem místa, kde byly po smrti Dona Boska roku 1888 uloženy jeho tělesné pozůstatky. Teologii studoval na saleziánském učilišti na Kročetě, ale zkoušky konal na státní Turínské univerzitě. Svou kněžskou průpravu ukončil obhajobou doktorské práce a získáním titulu doktor teologie a byl vysvěcen v cizině roku 1932 na kněze. Připraven vykročil do života plný elánu. Začal v prvním českém saleziánském domově ve Frištáku u Holešova. Ne na dlouho. Jednou před spaním jej na chodbě zastavil jeho představený a sdělil mu: v Ostravě nám nabídli pozemek, abychom tam postavili kostel a potřebné vybavení pro mládež. Víš, kdo se toho ujme? Ty. Ty půjdeš do Ostravy a postavíš to. A tak koncem roku 1933 začíná první tvrdá zkouška. Kamenitá cesta v tehdy špinavé Ostravě a víře nepřejícím prostředí. Velké plány, ale kapsa prázdná. Již za pár měsíců olomoucký arcibiskup Monsignor Prečan posvětil za účasti 25 tisíc Ostraváků základní kámen ke kostelu a první městské saleziánské oratoři v Ostravě Vítkovicích. A 7. listopadu téhož roku již přebíral Don Trochta od stavební firmy klíče od nového domova s hernami, hřištěm, klubovnami a prostornou kaplí, která sloužila až do doby dokončení celého kostela svatého Josefa. A práce s mládeží se rozjela naplno. A kde na to všechno sehnal peníze? Postarala se o to prozřetelnost prostřednictvím dobrých lidí. Jejich přispěním a modlitbou získali saleziáni prostředky pro svou činnost. Avšak již koncem roku 1934 čekají saleziány další úkoly. Představený Don Stuchlý sdělil Štěpánovi: dostal jsem od pražského arcibiskupa Kašpara dopis, že nám dává na předměstí Prahy pozemek, abychom tam postavili kostel. Pojedeme se na to podívat a něco k tomu přikoupíme, abychom tam mohli postavit i domov pro chlapce. Tady máš 500 korun, víc nemám, ostatní si musíš sehnat sám. A tak šel opět jako žebrák. Z trnité cesty ostravské do neméně trnitého žebrání u bohatých i chudých v Praze. Trochta opět šel, odhodlaně a s vykasanými rukávy, přikoupil ještě další pozemky a budoval a budoval a budoval. A jako by toho neměl dost, když viděl na příkopech zavřený kostel a v něm skladiště, ze kterého chtěl někdo udělat kino, zašel za kardinálem Kašparem, aby mu dovolil ho opravit a užívat zejména pro shromažďování a informování středu Prahy o saleziánském díle. Souhlas samozřejmě dostal a díky jeho umění jednat s lidmi byl v květnu 1937 kostel svatého Kříže opět slavnostně otevřen a slouží dodnes. Současně probíhala výstavba saleziánského domova pro učňovskou mládež v Kobylisích i z kaplí svaté Terezičky, která byla později přestavena na kostel. A navíc vzal na sebe i zodpovědnost za stavbu nového saleziánského domova v Pardubicích. Péče o vlastní saleziánské dílo, o stovky školáků a studentů, o další vychovatele v duchu preventivního systému Dona Boska, to vše nestačilo Trochtově horlivosti pro dobro. Jeho aktivity s mládeží sahaly dále. V roce 1938 jej jmenoval pražský kardinál Kašpar duchovním rádcem katolického junáka. Ovšem v tu dobu již nad vlastí visela hrozba nacismu.
Ve veřejném dokumentu koncentráčníků z Dachau také čteme. Gestapu se nelíbil zejména jeho projev pronesený v lednu 1938 na valném shromáždění Junáka v Praze. Či dále. V červnu 1939 pak v Imce na Poříčí hovořil opět k mládeži na téma Mravnost v národě. Byl to velmi progresivní referát. Hned počátkem projevu pronesl odvážná slova. Toto slovo vůdce nemá u nás z pochopitelných důvodů moc dobrý zvuk a mně samotnému je nesympatické. Z osobního svědectví Dona Trochty můžeme mimo jiné uvést. Druhý den po atentátu na Heydricha v noci 28. května 1942 mne kolem 11 hodin odpoledne odvezli do pečkárny. Tam jsem byl byt, vyslýchán a znovu byt několik dní. Když nás po nějaké době převezli do Terezína, museli jsme se postavit čelem ke zdi a stáli jsme tam téměř do večerního apelu. Dostal jsem se na celu číslo 12. S tehdejším rektorem semináře, pozdějším kardinálem Beranem, jsme pracovali na Baukomandu. Odváželi jsme spolu štěrk na dvoukolékáře. Po Baukomandu jsem byl zařazen do komanda v Ústí nad Labem. Podbíjeli jsme Pražce a sbírali spadané kamení na trati pod Střekovem. Tam jsem zažil strašné chvíle a po návratu do malé pevnosti bití násadou od motyky tak, až jsem zůstal ležet v bezvědomí. Z Terezína jsem byl přetransportován koncem září 1942 do koncentráku v Mauthausenu. Starý kamenolom byl vhodným místem pro mučení vězňů. Denně zde bylo nasazováno až 2000 vězňů a tisíce lidí zde také ukončilo svůj život. Jako pracovní nástroje sloužily jen sekery a špičáky. Nalámaný kámen pak vynášeli vězni po 186 příkrých a úzkých schodech nahoru. Jsou to schody smrti. V útesu nejvýše položeném nad lomem byla takzvaná stěna parašutistů, odkud SSáci nutili vězně skočit anebo je schazovali po skalách dolů, ať už jednotlivě či po celých skupinách. V kamenolomu jsem pracoval téměř rok. Byl jsem tak udřený a vyčerpaný, že kdyby se mne někdo zeptal, jak se jmenuješ, tak bych ani nevěděl, jak odpovědět. Jednoho dne Trochta a 7 Židů vyváželo záchodové kádě. SSákovi se zdála jeho postava již dost zralá pro krematorium a tak přitom na něj dvakrát vystřelil. Naštěstí to bylo do nohy, ale Trochta poznal vážnost situace, svalil se a zůstal nehybně ležet. Rozhodovalo se o jeho životě a smrti. Náhodou jel kolem dvoukolák s mrtvolami do krematoria a tak SSák jen zařval. Hoďte ho na káru. Postřelený Trochta na hromadě mrtvol cestou omdlel. Probral se až v hrobovém tichu před krematoriem. Uvědomil si to. Jednomu neboštíkovi utrhl kus nohavice, aby si ovázal krvácející nohu, svezl se pomalu z káry a odplížil se do blízké ošetřovny. Tam ho na vlastní velké riziko lékař ošetřil, vyoperoval náboje a ponechal přes noc. Ráno se Trochta připletl mezi nově dopravené vězně, dostal přidělené nové číslo, dostal se na jiný blok a bolestně žil. Ale po nějaké době ho SSák, který po něm střílel, asi při práci poznal. Odvedl ho od skupiny a poručil mu připravit v široké bečce chlorové vápno, které sloužilo k dezinfekci. Jakmile se Trochta sehnul, udeřil ho lopatou a zhodil do vápna. Přitom mu nohou přišlápl krk, aby ho tam udusil. Opět kritická situace. Trochta pochopil, že je zle. Když se už dusil, nečekaně se otočil a prudce trhnul hlavou. SS-manovi přitom sklouzla noha a sám spadl do kádě. Rozzuřil se, popadl lopatu a mlátil Trochtu hlava nehlava. A byl by ho možná i domlátil. Ale nebylo to dosud v plánu božím. Náhle se spustil alarm, protože někdo utekl z lágru. Dozorce musel plnit svou povinnost a honit uprchlíky. Trochty se na ošetřovně opět riskantně ujal český lékař, doktor Podlaha. Prosinec roku 1944 trávil už vězeň Trochta v koncentráku v Dachau.
Zima proběhla v opravdovém mrazu, bídě, práci a neustálém strachu o holý život, protože každým dnem tu umíralo mnoho lidí. A hladu tu bylo ještě víc. Na jaře 1945 byla situace již chaotická, spojenecká vojska se blížila, SSáci organizovali takzvané pochody smrti, tábor byl přeplněný, krematorium pracovalo naplno. V dubnu přijel do Dachau nákladní vlak s mnoha vagóny mrtvol na spálení a ráno 29. dubna se nečekaně objevili spojenečtí vojáci před táborem, z něhož však SSáci uprchli. A jak celé toto těžké období svého života tento kamenolom v pavučině prozřetelnosti zhodnotil později Don Trochta? Nemám nic proti německému národu. A nalezl jsem i mezi německými spoluvězni řadu slušných lidí, ano i přátel. Jsem však přesvědčen, že nacismus byl strašným omylem a neštěstím německého národa. Je samozřejmé, že všichni lidé nejsou stejní a že všichni Němci nenesou vinu za svůj nacistický režim. Kéž by se lidstvo poučilo a hledalo důstojnější řešení svých národních a společenských těžkostí a problémů. Lidstvo opovrhlo normami danými Bohem a tak se ocitlo brzy i mimo veškeré platné normy. A již 23. května 1945 se objevil Don Trochta ve své trestanecké čepici mezi svými chlapci v pražském domově. Trochta po návratu z koncentráku poskytl v domově dočasné přístřeší a obživu pro změnu zase německým dětem. Pocházím z brněnské česko-německé rodiny. Ke konci války celá rodina uprchla s vlakem z Brna před bojovným průběhu války. Po převratu byla rodina internována a prošla různé tábory a lágry i na Strahově, v Hagiboru a naposled v Lešanech u Benešova, kde celá rodina mimo mne zemřela nelidských poměrů. Mne jako 12-letého se ujal Mezinárodní červený kříž, který byl spojený s Don Trochtou, který se nedávno vrátil z koncentráku do Kobylis. Ten mě přijal do Salesiánského domova spolu s dalšími německými sirotky a dobře se o nás postaral. Boží prozřetelnost upíná nit jeho života do dalšího záchytného bodu. Možno říci, že ho bere přímo jakoby do kovárny Boží. Avšak ne jako kováře, ale jako kus ušlechtilého železa, které je mnoha ranami těžkého kladiva soustavně formováno. Hned je vloženo do výhně, aby po rozžhavení následovala tvrdá rána. A na to je ponořeno ke schlazení do kádě špinavé vody. Tvrdou kovadlinou, na níž jeho železo leží, je jeho svědomí a zodpovědnost před Bohem. A rány kladivem? Znovu se musíme tázat, jak jen může dobrý Bůh hledět napáchané zlo, a to dokonce na svých služebnících. Může to vůbec dopustit? A znovu odpovídáme. Ano. Je to pro nás nyní velké tajemství. Ale jednou určitě vyjde najevo jeho smysl. Buď pokorný. Stát do něj jako vyjednavače církve buší, aby se stal povolným nástrojem komunismu. Veřejnost by nejraději viděla nekompromisní stanovisko, zvlášť když doufá v brzkou změnu poměrů. Zkušenost a pokyny z Říma mu naopak vzkazují, aby prodlužováním jednání získával čas k otupení státního ostří a lepší přípravě na očekávané pronásledování.
Další hranou bušení byla jeho lidská obava, že bude před veřejností diskreditován, protože se neměl jak bránit falešným informacím. A do tohoto postavení se dostal ne o své vůli, ale z pověření církve. A tak nakonec se od kováře vrací znovu do kamenolomu věznic jako špion a vlastizrádce. To má jako odplatu. První rány na jeho svědomí nenechali na sebe dlouho čekat. Začátek, jakoby příchod do kovárny, byl lidsky docela přijatelný. Začal se odvíjet následovně. V srpnu roku 1947 odjel don Trochta jako delegát do Turína na generální shromáždění Salesiánů. Sám na to vzpomíná takto. Tam si mne jednoho dne zavolal bokem generální představený a řekl mi: mám tady dopis od svatého stolce, přečti si ho. List začínal slovy: svatý otec rozhodl jmenovat pro uprázdněný biskupský stolec v Litoměřicích kněze vaší společnosti, doktora teologie Štěpána Trochtu. Teprve po delším přemýšlení jsem byl v stavu uvědomit si, oč vlastně jde. Odpověděl jsem mimo jiné: nevím, zdali bude takovému úkolu odpovídat můj zdravotní stav. Prosím vás, abyste ulehčil mé odpovědnosti a rozhodl sám. Celé jednání skončilo téhož dne po večeři, kdy mi generální představený řekl: musíme být vděční svatému otci za takovou důvěru. Ještě dnes večer posílám telegram do Říma, že přijímáš. A můj představený zmizel v šeru vlahého italského večera. V sobotu 15. listopadu večer se pořádala v Praze ve Smetanově síni obecního domu slavnostní akademie ke cti prvního českého salesiánského biskupa. Den na to se konalo slavnostní svěcení v katedrále svatého Víta. Za týden, 23. listopadu kolem 3. hodiny odpoledne, vyjela ze salesiánského domova v Kobylisích malá kolona aut na sever, do Litoměřic. Terezíně dal nový biskup na chvíli zastavit, aby se pomodlil. Z jeho modlitby alespoň něco. Prozřetelností Boží bylo určeno, abych na své nástupní cestě do litoměřické diecéze jel kolem místa hrůzy, v němž si mne Bůh připravoval. Konal jsem častěji tuto cestu jako vyděděnec lidské společnosti z malé pevnosti do Litoměřic. I dnes jsem chtěl jít pěšky, abych si připomněl, že po dni slavném mohou přijít zase dny trpkých zkoušek. V podstatě za 3 měsíce po vysvěcení Štěpána Trochty komunisté uskutečnili státní převrat v únoru 1948. Tím se dostal vztah mezi státem a církví, mluvíme o katolické církvi, do nové fáze, do nového období. Komunisté dospěli k jednomu základnímu úkolu a cíli, kterého chtěli dosáhnout, totiž vytvořit národní církev. Byla vytvořena tzv. Církevní komise, která měla o těchto věcech jednat. Státní reprezentaci v této komisi vedl tehdejší ministr spravedlnosti Alexej Čepička. Delegaci katolické církve vedl Štěpán Trochta. Ta jednání byla velice tvrdá. A uprostřed těchto jednání se vykrystalizovaly 2 proudy, jak u té státní delegace, tak u zástupců církve. Druhou takovou linii představoval biskup Trochta, který zastával toto stanovisko. Církev je ve velmi obtížné situaci. Nemůže si dovolit otevřený konflikt se státem. V tom konfliktu prohraje. Nemá naději na úspěch. Je teda nutno hledat nějakou cestu kompromisu, cestu, která by církvi umožnila ty nejtěžší chvíle poúnorového vývoje, které mohou trvat krátce, ale také mohou trvat dlouho, tyto nejtěžší chvíle přežít s nejmenšími ztrátami.
Myslím si, že je důležité asi jedna věc. Beran byl přesvědčen o tom, že to praskne, co nejdříve. A Trochta tomu nevěřil. On byl člověk, který byl realističtější, bych řekl, a počítal s tím, že bolševici tady budou dlouho a že se musíme nějakým způsobem s nich vyrovnat, protože jinak oni mají moc, my ne. A myslím, že v tom je otázka, jestli někde šel dál, než bylo třeba, nebo ne. Přitom to nebyl on sám. Když si vezmeme to pozdější dobu, když to byla Ostpolitik Vatikán, kdy vlastně volili tutéž metodu, kterou Trochta zvolil v těch 50. letech, a to byl Jan 23., to byl Pavel VI. Nakonec tato jednání skončila tak, že komunisté někdy na jaře v roce 1949 se rozhodli pro politiku tvrdé konfrontace s katolickou církví. Trochta vycházel z toho, že zkrátka, a také to Čepičkovi několikrát řekl, že církev si je vědoma, že v konfliktu se státem nemůže zvítězit. Dle zápisu ze společného jednání obou komisí dne 17. února 1949 se vyjádřil Trochta. Podívejte se, prošel jsem určitou školou a řeknu vám upřímně, že netoužím po nějakém boji anebo potom, abych byl zavřen nebo oběšen. Tenhle sport bych vůbec nechtěl pěstovat. Ale mohlo by to přijít tak daleko, že by to člověk pěstovat musel proti své vůli. A pak bych tu hlavu položit musel, když jde o věci vyšší, řekněme, o náboženskou svobodu a o takové věci. My jsme byli vždy v boji. Kdo přijde, každý se do nás pustí. Když oficiální jednání o spolužití státu a církve skončila nezdarem, chtěl režim vytvořit zdání nejednotného postupu církevní hierarchie a ke složení samotného slibu věrnosti republice přizval jen některé biskupy s tím, že ostatním to bude umožněno později. Právně tento akt neznamenal nic. Avšak publicita s důrazem na rozštěpení vedení církve tomu byla značná a s ohlasem tak velkým, že to v paměti rezonuje dodnes. Do izolace se dostal také biskup Trochta. Ta izolace v podstatě znamenala nebo nazývala se domácí internace. Z té doby je dochováno například hlášení dozorčího orgánu. Dnes, to je 2. února 1950, o 18. hodině konala se na biskupství v domu slavnostní pobožnost za účasti asi 200 lidí, přičemž slavnostní bohoslužby konal sám biskup Trochta. Během bohoslužby přerušil svoji modlitbu a hlasitě předříkával asi následující slova. Nechť Bůh ochraňuje všechny ty, kteří dnes ve vězení trpí za ty, kteří v duchu šíření socialismu je nechali zavřít. Ať Bůh posílí jejich děti, chrání uprchlíky a vězně, a ti to nechť jsou jako skála, nepromluví a nezradí Boha a jeho svatou věc. Bůh vysvobodí z vězení ty, kteří v něj doufají a stále jsou s ním. Právník zastupující biskupa Trochtu při jeho rehabilitačním řízení v roce 1968 ve své argumentaci uvádí. V červnu 1950 byl podroben přísné internaci ve svém sídle. O způsobu této internace si lze učinit představu z toho, že doktor Trochta byl nepřetržitě celých 24 hodin denně pod dozorem dvou strážných, kteří neopouštěli jeho místnost, v rukou drželi neustále připravené zbraně, sledovali ho i při použití hygienických zařízení, při rentgenové prohlídce u lékaře ho drželi každý z jedné strany za ruku, aby snad nepředal lékaři nějakou tajnou zprávu. Vedli spolu neustále provokační řeči, jako například tyto lidi jsme měli postavit ke zdi a postřílet už v roce 45 a tak dále a tak dále. K tomu přistupovali nepochybně i účinky podávaných drog, neboť doktor Trochta
této době několikrát zjistil na svém těle hematomy s typickým vpichem injekční stříkačky uprostřed. Vpíchnutí takové injekce bylo při uvedeném režimu ve spánku a za použití éteru nebo chloroformu zcela snadné. Tento konfinanční režim vedl již koncem roku 1950 k těžkému onemocnění srdečnímu u Trochty a vyvolal u něj i psychické zhroucení. S určitými přestávkami léčení v lázních ovšem rovněž pod policejním dozorem trval tento režim až do roku 1953, kdy byl doktor Trochta oficiálně zatčen. Jak těžce na Trochtu doléhaly události té doby a jak je také hluboce lidsky prožíval, dosvědčuje jeho tajně doručený dopis umírajícímu knězi Františkovi do nemocnice v Roudnici. Biskup v něm nejprve líčí postoje státu a církve při vyjednáváních a požadavky, na které nebylo možno přistoupit. Dále pak pokračuje. Zůstává mi trpké zklamání, že moje nejlepší snaha byla obrácena vniveč. Čeho jsem se vždy nejvíce obával, že mé počínání bude korunováno nezdarem, stalo se skutkem s dalekosáhlými nepříznivými důsledky. Po zhodnocení omezování náboženské svobody biskup pokračuje. Tak vidíš, milý Františku, jsem rád, že jsem mohl ulevit svému nitru. Uvaž o tom před Bohem a modli se, abych měl odvahu plnit vůli Boží. A když tě Pán Bůh k sobě povolá, referuj před trůnem Nejvyššího o tom, jak tento biskup smýšlí a jak by mu chtěl sloužit při vší své slabosti co nejlépe. Neboť po lidsku řečeno, je to pro mne velice bolestné, že po životě stráveném ve službě těm nejchudším a ve službě národu mám snad být úředně prohlášen za jeho nepřítele. A já jsem ten národ tak miloval a přeji mu všechno nejlepší. Jde-li však o věci boží, nelze se ohlížet na to, co je nám osobně pohodlnější. Po létech utrpení a strádání v koncentračních táborech a po marných námahách sloužit zájmům sobě svěřeného lidu co nejlépe, jdu opět vstříc nebezpečí být považován za zločince. Bude-li mi souzeno ještě mnoho vytrpět a třeba i umírat, budu i k tomu, ač se tomu lidská přirozenost bouří, zcela připraven. Milý Františku, pomáhej mi v tom zde i na věčnosti. Je tak těžké svěřit se někomu na tomto světě bez obav, že nebude jeho upřímnosti zneužito a že nebude za své dobré úmysly pykat. A dopis končí. Zatímco tě otcovsky objímám a za vše ti děkuji, posílám ti ještě jednou na cestu poslední a vítěznou své otcovské požehnání. Tvůj cele zde i na věčnosti, Stefanus biskup. A ještě je připojeno postscriptum. Po přečtení tohoto dopisu se postarej, aby se nedostal nikomu do rukou. Třeba je zcela soukromý, moje upřímnost by mohla mít pro mne těžké následky. Policejní zpráva z počátku ledna 1951 uvádí. Dne 3. ledna došla zpráva z Litoměřic, že biskup Trochta velmi vážně onemocněl a leží na smrtelné posteli. Těžká srdeční choroba, naprostá apatie, otékání nohou. Na pokyn náměstka předsedy vlády soudruha Zdeňka Firlingera byli ihned večer, jakmile zpráva došla, vysláni k biskupu Trochtovi dva odborníci, kardiologové s kardiografem. Po skončení vleklého onemocnění bylo biskupu Trochtovi dovoleno, aby odešel na rehabilitaci nejdříve do Mariánských lázní a poté do lázní Jeseník. Samozřejmě pod stálým policejním dohledem na každém kroku. Střídali se přitom dva dozorci. V separátním oddělení Priznicova sanatoria měli policajti hned jeho sousední pokoj,
neustále ho až nestydatě doprovázeli a denně o něm podávali písemné hlášení. Byla to směs polopravd až výslovných lží, kterými přitom kryly svá selhání, jak můžeme vidět z porovnání se svědectvím intelektuála, později i vysokoškolského rektora, který tam v tu dobu rovněž byl na doléčení své hepatitidy. Jejím univerzitní profesor, doktor inženýr Miroslav Viskot, z jeho svědectví vyjímáme. Biskup Trochta byl charismatickým člověkem s velkým Če a pravým šlechticem ducha, který se nikdy nesnížil nejen pod důstojnost svého církevního postavení, ale ani pod důstojnost lidskou. Jeho vysoká erudice, široký rozhled a otevřené povznesení nad malichernosti nás zblížili natolik, že jsme spolu nejen sdíleli místo u stolu, ale trávili i mnohé volné chvíle na procházkách, v oboustranně obohacujících diskusích o otázkách filozofických, přírodovědeckých, historických či z oblasti umění. Probírali jsme i soudobou problematiku společenskou, ale přitom jsme respektovali všudy přítomnost jeho policejního dozoru a proto jsme dávali přednost hovoru v latině, a to až do doby, než se dozorce opil. A závěrem svého prohlášení uvádí. Mohu jen potvrdit, že biskup Trochta byl člověk vysoce inteligentní, společenský, k ženám korektní a pozorný jako ke každému, ale nikdy ne intimní. Pro mne byl z těch nejlepších kněží katolické církve, které znám. Za svou církev se nikdy nestyděl a dělal jí jen tu nejlepší čest. Původně se tvůrci té církevní politiky rozhodovali o tom, jestli má být vedeny procesy také z biskupy. Dohodli se na tom, že před soud budou postaveni jenom nejbližší spolupracovníci biskupu. Ne v biskupové, v českých zemích. V podstatě je možno říct, že komunistická církevní politika nebo její tvůrci dodrželi tuto zásadu, že biskupy před soud nepostavili s jedinou výjimkou. Postavili biskupa Trochtu. Sice později, ale postavili. To byla jediná výjimka, kterou udělali a na kterou zůstává otazník. Proč se k tomu rozhodli? A rozhodli se k tomu proto, že pravděpodobně je Trochta příliš zklamal. V červenci roku 1954 byl Trochta ve vykonstruovaném procesu odsouzen nejvyšším soudem jménem republiky na 25 roků přísného vězení za trestný čin velezrady a vyzvědačství. Důvod? Jako zavilý nepřítel státního zřízení zhromažďoval státní tajemství a odesílal je do Vatikánu. Pouze polehčující okolnost, že byl od mládí vychováván přísně nábožensky, ho uchránila od trestu absolutního – to je oběšení provazem. A tak se doktor Štěpán Trochta vydává pod vězeňským číslem 2969 na další útrpné tažení věznicemi pro změnu ne nacistickými, ale komunistickými, o kterých se jednou stručně vyjádřil, že ani Němci nedokázali to, co čeští komunisté. A tak bychom se s ním mohli setkat ve Valdicích, na Mírově či v Leopoldově. A všude tam byl i po odsouzení téměř soustavně předvolán k dalším a dalším výslechům, ať již po dobrém či po zlém, jen aby ho zlomili. Myšlence na mládež a její výchovu prostřednictvím skautingu zůstává věren i ve vězení, jak svědčí jeden z jeho pozdějších spoluvězňů ve Valdicích, bratr Miroslav Obrman Mýval, ve spisku Vzpomínka. Na jedné vycházce připojil se ke mně vězeň, kterého jsem ještě neznal. Dozvěděl jsem se, že je z Litoměřic a mé překvapení neznalo mezí, když mě Štěpán, tak se totiž jmenoval, nenápadně řekl, že je litoměřický biskup a vedoucí ústřední rady Junáka. Naše další hovory se vždy stáčely k jeho největšímu zájmu, k mládeži. Štěpánův vztah ke skautingu naprosto nebyl formální, to nebyl žádný vyprahlý patron, to byl člověk plný šťávy, který rozuměl životu a uměl se z něj těšit. Nepochybuji o tom, že on se mohl dostat z vězení ven.
Stačilo jen přistoupit na kladené podmínky, stát se loutkou komunistické církevní politiky a slíbit, že potáhne s Josefem Plojharovic do páru. Ale on prostě neopustil svoje poslání. Osobnostmi jeho druhu se to přece jen tak nehemží. Jsem hrdý na to, že jsem ho mohl nazývat svým přítelem a bratrem. Jsem přesvědčen, že až jednou naši potomci budou hledat svůj vztah k těm temným dobám, že i Štěpánovo jméno bude vyzvednuto ze skrovné hromádky těch, ke kterým lze bez ostychu a spíchou sáhnout jako po důkazu, že ne zcela vše selhalo. Štěpán byl velká osobnost, povahou, vzděláním, životní zkušeností. Byl to velký, moudrý člověk, opravdový křesťan, velký vlastenec plný oddané a pokorné lásky k vlasti. Následování hodný příklad. A co víc, s Kiplingem řečeno, byl to opravdový muž. Je to milé svědectví skauta spoluvězně a pozdějšího emigranta, který takto představoval trochu později i v zahraničním tisku a rozhlase. Kde určitě nebyl nikým ovlivňován a po vlastní tvrdé zkušenosti z 50. let psal jen pravdu. Poprvé jsem se s ním osobně setkal v Leopoldově. Bylo to v 55. roce, kdy nás na celé, to bylo na kněžském oddělení, bylo asi 50 nebo 60 muklů. Všechno kněží, biskupové a opati a nevím, kdo všelijací lidé. A každý se samozřejmě choval po různu. A Trochta mě udivoval tím, jak byl kamarádský, jak byl naprosto nic ze sebe nedělal, na rozdíl od třeba některých jiných, kteří ani neměli to postavení, co on. A on měl ještě takový krásný humor, ale měl ještě jednu takovou vlastnost, on byl schopný diskusí a on byl schopný kompromisu. A tím, že on měl zkušenosti, tu dřívější z koncentráku německého, tak uměl se nějak svobodněji pohybovat. A já myslím, že to byl hlavní důvod, proč on byl právě zvolen jako mluvčí v tom 48. roce, když vlastně v tom jednání církevně politické mezi církví a státem on vlastně reprezentoval tu oficiální církev. Arcibiskup Beran, který podepsal také slib věrnosti republice jako podmínku toho, že bude moct odejít do Vatikánu a zůstat tam. Beran se původně domníval, že podepsání toho slibu ho navrátí do úřadu, což komunistické vedení rozhodně návrat do úřadu arcibiskupa odmítlo. Až teprve po rozsáhlé amnestii ke dní osvobození 9. května 1960 bylo Trochtovi v Leopoldově nejdříve sděleno, že se na něj amnestie nevztahuje, ale krátce na to byl převezen do Prahy, odkud byl z Ruzyně dne 10. května podmínečně propuštěn. Musel podepsat jako četní vězni vyšetřovaní v 50. letech a propuštění na svobodu, že pomlčí o všem, co ve věznici zažili, a navíc napsat, že nebude páchat další protistátní činnost a že případné otázky církevně politické bude konzultovat se státem. K tomuto prohlášení možno dodat, že někteří jej pokládají za doklad spolupráce. Na druhé straně nemohl přece napsat, že bude dále páchat protistátní činnost a navíc z odborného grafologického posouzení špatně zachovala je kopie, lze uvést například toto. Písmo je ovlivněno silnými emocemi, jejichž obsahem jsou pocity vyčerpanosti a únavy. Je zde také snaha o sebeovládání a notná dávka zdrženlivosti. Lze se s určitou pravděpodobností domnívat, že originál nebyl psán zcela chladnou hlavou. Mohl být snadno ovlivněn nebo dokonce diktován. Podpis je labilní, s menší vitalitou, plný únavy a jakési odevzdanosti. A aby režim propuštěnému doktoru Trochtovi, nyní již vlastně příslušníku vítězné dělnické třídy, usnadnil jeho orientaci po tak dlouhé izolaci,
byl postaven pod soustavný dozor STB. Musel se mu pravidelně hlásit a pracoviště musel každou chvíli měnit, aby nikde nemohl navázat trvalejší vztah a škodlivě působit na své okolí. A jaký postoj zaujal on ke svým věznitelům? Jak odpustil SSákům německým, tak odpustil i STBákům českým, jak možno vyčíst z událostí roku 1968. Počátkem pražského jara přiletěl na pozvání bývalých komunistických muklů z Prahy do Ostravy. Na mošnovském letišti se neplánovaně setkal i s Karlem Gottem, který mu přislíbil zaspívat při slavnosti následujícího dne. Biskup Trochta pak předsedal společné bohoslužbě, při níž mimo jiné řekl: Svobodě musíme rozumět tak, že se nesmíme v těchto okamžicích nechat strhnout k nějakým záštím anebo touhou po pomstě. Ne, nic takového křesťanská duše nezná. Je třeba uplatnit celou křesťanskou lásku se všemi ostatními cnostmi, které jsou potřebné k budování hmotného i duchovního blahobytu našeho národa. Téměř sedmileté putování po komunistických věznicích jen zhoršilo jeho srdeční potíže. Kardiolog dr. Karel Svoboda, který Trochtu znal již z předválečných let jako dobrodinec při stavbě Salesiánského domova v Kobylisích, vzpomíná, jak v květnu 1960 šel jednou ráno na mši do kostela svaté Markéty na Břevnově, kde také bydlel, a při přijímání vedle něho poklekl někdo, kdo mu připomínal Trochtu. Tento ale nemůže být, vždyť je v kriminále. Počkal si na něj po mši a on to Trochta skutečně byl. Kde se tu berete? Jste to vůbec vy? A kam jdete? Inu včera mne na amnestii propustili, teď jsem u svého bratra tady na Břevnově a mám se jít hlásit k doktorovi. Tak to pojďte zrovna se mnou, právě jdu do ordinace. Znamenalo to počátek jejich nového setkávání a paní Svobodová k tomu dodává: Pozvali jsme ho na chalupu na Suchou, tam byly, jsou veliký lesy a tenkrát tam bylo ještě mnohem méně obyvatel, než je tam teď. Takže hub tam bylo spousta a pan kardinál chodil s holí a s dvojčatama, s Cyrilem a s Pepíkem, šli na houby, vzali koše a šli a pan kardinál ukazoval, tamhle je houba, tamhle je houba, tamhle je houba, a kluci lítali a sbírali houby. Tam nahoře byl takový malý pokoj měl a tam sloužil mši svatou. Bylo to někdy až legrační, když si tatínek Svoboda a doktor Trochta zašli do tamní hospody a místním štamgastům se Štěpán nezdál být zrovna obyčejným strýcem. Vyzvídali, co je zač. Odpověď, že je doktor, je uspokojila jen na chvíli. Při dalším posezení vyzvídali, čeho že je doktorem. Svou vlastní totožnost přiznat nesměl, zajisté i tam byl sledován. A tak řekl, že je doktorem mykologie a ontologie. Uvěřili mu, protože často chodil do lesa na houby a pojem ontologie je přece jen trochu vzdálený. Doktor Trochta dokázal docela přirozeně žít jak s vysokým intelektuálem, tak se bavit i s prostými lidmi. Při jedné procházce lesem se mu udělalo mdlo, takže musel usednout do mechu a odpočinout si. Ale poté pomalou chůzí pokračoval dále a svému milosrdnému lékaři vyprávěl, jak krátce po nastoupení biskupského úřadu v Litoměřicích objížděl inkognito farnosti. A když tak jednou dumal před zavřeným kostelem, přišel pan farář a říká mu: Strýčku, když už jste tady, pojďte mi ministrovat, třeba mi nějak pomůžete. No, zkusím. I šel a ministroval. Po mši ho farář pochválil: Vy jste ale dobrý, vy to umíte. Kde jste se to naučil? Inu, víte, já jsem teď vaším biskupem, zněla odpověď. A tak na něj moc rádi vzpomínáme a pak ale, když už potom musel do toho, když pak šel do Litoměřic, tak no, do Radvanova, to jsme za ním ještě jeli, do Radvanova jsme za ním byli jednou a to byla velká potíž, protože nás tam nechtěli pustit a byli moc, jsme museli tam prosit toho vrátného a šeli, jak a ty kluci malí prosili, že chtějí vidět, takže strýčka Štěpána, tak ten hlídač, tak ten to, nás tam pustil.
Ale já jsem ho poznala tak, že my jsme byli taková jaksi rodina zámožná a tak chodil pan, než začínal tady ty Salesiány, tak chodil Trochta po těch rodinách a prosil o příspěvky na salesiánské dílo. A tak moje maminka, otec už zemřel, matka byla vdova, ale peníze jsme měli, tak ji poprosil, nějak se k ní dostal, to nevím jak, protože můj bratr byl kněz, takže možná, že i přes mýho bratra, to už se nepamatuju, ten byl tenkrát bohoslovec, tak možná, že přes něj se k nám dostal a pamatuju se, že byla u nás veliká sešlost. My jsme jako velikánskou halu a chodili, my jsme koukali jedním otvorem, jedníma dveřma do té haly, ale oni chodili jinýma dveřma do té haly, ale my jsme koukali na ně a přišel takový pán velký a takový všichni takovou úctu k němu měli a šel do salonu a tam byly nějaký dámy pozvaný a nevím, nepamatuju se vůbec co, protože kdo teda, to se nepamatuju a bylo to moc, jak jsme byli z toho nadšený úplně. Potom, když odešel, tak maminka už šla vyprovodit a velice srdečně se s ním loučila, on s ní a pak nám řekla, to byl ten zachce tady založit salesiánský díl, my jsme nevěděli, co to je samozřejmě, no a tak potom jsme to všechno zjistili a poznali. Na biskupství v Litoměřicích pracující dominikánka sestra Pavlina uvádí. Když se na podzim roku 1968 vrátil doktor Trochta do Litoměřic, měl zdraví podlomené. Žil prakticky na lécích, které mu opatřovali saleziáni z Říma. Bez nich by nemohl pracovat, musel je užívat denně. Lékaři mu často předepisovali dietu. Když jednou lékař hlasitě před sestrami předčítal, co všechno musí vyloučit ze svého jídelníčku, řekl kardinál humorně stranou: pořád jen čekám, kdy mi vyloučí i práci. Jeho humor byl příslovečný a opravdu byl lékem pro duši i pro jeho okolí. Dále sestra Pavlína vzpomíná, když měl před sebou velmi těžkou práci, závažná rozhodnutí nebo když čekal důležitou úřední návštěvu, žádal sestry, které mu v rezidenci hospodařili, aby se modlili k Duchu svatému, aby poznal hranici, kam až může ve svém jednání ustoupit. A bylo charismatické, že ji poznával. Pak často o něm říkali, to je zvláštní, pořád se s ním dá dobře jednat a když už se zdá, že kývne i na tu poslední věc, najednou se zastaví a nepohnete s ním, kdybyste ho rozštípali. Někdy také žádal, můžete-li dnes nějakou práci vynechat, tož ji vynechte a jděte se modlit. Budu mít dnes horký den a kterou práci dělat musíte, tož ji dělejte jako modlitbu. O své osobní zbožnosti nemluvíval, ale bývalo ho vidět v kapli na klekátku s hlavou ve složených dlaních v hluboké modlitbě. Dost často připomínal, jsem z chudobné rodiny, zvyklý na práci a uskromnění. Když se vracíval z Říma, mýval přání. Tak a dnes bude česnačka a zítra zelnačka, čočkovice nebo třeba držťková. A Štěpánova pavučina se dále komplikuje a různě uzluje. Tentokrát v podmínkách podobných psu přivázanému u boudy. Svobodný je i není. Mluvit může i nesmí. Sám to hodnotí tak, že zatímco nacisti chtěli jen tělo, komunisté chtějí tělo i duši. Po propuštění byl svěřen do starostlivé péče jednoho estébáka, kterého na veřejnosti představoval jako svého synovce. Od něj nacházel v poštovní schránce vzkazy, kam a kdy se má dostavit, jinak si půjde odsedět zbývajících ještě 18 roků podmínečného propuštění. Postupně na něj bylo navěšeno víc než 30 spolupracovníků STB a mnohé prostředky byly investovány pro dosažení nějaké kompromitace, která by ho konečně přiměla ke skutečné aktivní spolupráci. Protože STB mu nevěřila a přesto byl pro ní zajímavým předmětem zájmu pro diskreditaci církve před veřejností naší i zahraniční, kde požíval velké popularity.
Dokument STB z 6. června 1960, tedy ani ne měsíc po jeho podmínečném propuštění na svobodu, uvádí podrobné pokyny k provedení kompromitace agentkou Norou. Doložen a uchován je i souhlas o použití v případě potřeby povzbuzujícího prostředku a k provedení fotografování nebo filmování. To samo již svědčí o velké nedůvěře a potřebě sledovat nebezpečnou osobu. Jenže podle agenturního záznamu nic se nedělo. Bublina splaskla, celé úsilí vyznělo na prázdno. Trochta jí navyprávěl něco ze svého života, sondoval její důvěryhodnost a závěrem jí řekl, že se jmenuje Štěpán Trochta a je biskupem litoměřickým, i když to vše mělo podle plánu zůstat utajeno. Stačily však pouhé 3 týdny, aby se pokus opakoval. V těch dnech se totiž biskup mohl zúčastnit, ovšem pouze jako obyčejný laik, ve svém rodišti pohřbu své maminky. Jelikož však byl zbaven státního souhlasu k vykonávání kněžských funkcí, pohřbívat nesměl a pouze přihlížel v civilu. Krajská pobočka STB v Ostravě jej podle záznamů sledovala důkladně, ale stejně jí uniklo, že pod pláštěm noci navštívil svého spoluvězně z koncentráku, kde přespal a ráno sloužil tajně mši v místním kostele. Po návratu do Prahy však STB znovu opakovalo pokus s Norou. Trochta nám již dnes nemůže říct, co se dělo. Pouze jeden z jeho ošetřujících lékařů vzpomíná. Když jsem asi od sekretáře pátera Jaromíra Korejse slyšel, že v hotelu René Ujílového měli příslušníci STB za drastických okolností otce Trochtu vyslýchat s cílem jej kompromitovat. Moje manželka Marie, která jako lékařka o něj spolu s jinými rovněž pečovala po jeho návratu do Litoměřic, s ním přicházela častěji do styku. Vídali se na chalupě v Merbolticích, tak na biskupství v Litoměřicích. Moje paní vzpomíná na setkání s otcem Trochtou, kde bývaly také ženy. V jeho chování nebyl ani náznak uvolněnosti, byl přirozeně zdrženlivý a jeho kněžství a řeholní stav jeho zdrženlivost ještě umocňovaly. Vyzařovala z něho taková čistota duše jako z mála koho. O důkladnosti jeho sledování svědčí i následující záznam v dokumentech STB. 2. prosince 1960 si kupoval Trochta v Praze svrchník a kabát. Na vycházce důvěrně sdělil pramenu, to je agentu Donašeči, že oblek má od malíře Švabinského. Švabinskému totiž slouží hospodyně a ta zná bývalého frátera od Salesiánů a fráter se před hospodyní zmínil o propuštěném Trochtovi. Ta se o tom opět zmínila Švabinskému slovy, mají ve skříni mnoho šatů, ani to moc nenosej, daj jeden oblek propuštěnému biskupovi. Švabinský, pravý kumštýř, odpověděl, a to já vůbec nevěděl, že u nás byli ještě donedávna biskupové zavřeni, to je tedy smutné, to se ví, dají mu hned ty šaty. A tak dostal nedávný vězeň Trochta ještě slušný oblek odváženého malíře. A ještě teďka jednu pro jeho charakteristiku. Když ho propustili z vězení, tak samozřejmě nebyl člověk na svobodě, protože byl jednak pořád hlídán a kromě toho musel jít do nějakého zaměstnání. A tak dělal instalatéra. A teďka moji jedni známi, to je Marko Vejrich a jeho rodina, bydlili někde na Smíchově, no a tak mě říkali, jedného dne se zazvonil někdo u nás u dveří, my jsme otevřeli dveře a teď najednou vidíme pana biskupa Trochtu, jejich přítele. A on říká, nepotřebujete, abych vám opravil hajzl nebo něco takového. No, takže to bylo ten jeho smysl pro humor i to, jak on se vůbec nedělal. Že mu to vůbec nevadilo, že dělá něco nedůstojného, jakoby. Jinže civil jménem Trochta byl znám z dřívějšího působení mnoha lidem a on byl také opatrně navštěvován odvážnými lidmi. To se však nikterak nelíbilo představitelům kolaborujících kněží a tíž v lednu 1961 se dožadovali, aby Trochta byl odsunut z očí veřejnosti a dán pod přísnější kontrolu do nějakého internačního zařízení.
koncem roku 1962 se s ním již můžeme setkat jako s předčasným důchodcem v charitním domově v Radvanově u Mladé Vožice. To byla další taková psí bouda, u níž byl přivázán. Radvanov je vesnice v jižních Čechách. Tam komunisté zřídili internační objekt pro zvlášť nebezpečné církevní představitele. Jeho střeženými hosty byli například biskup Zela, provinciál jezuitů František Šilhan, premonstrátský opat Augustin Machalka, pražský arcibiskup Josef Beran a od roku 1963 až do pražského jara i biskup Trochta. Opat Machalka dělal topiče a biskup Trochta, protože pocházel z vesnice, dostal na starost přilehlou zahradu. Těžko pochopitelnou a lidsky nevysvětlitelnou otázkou zůstává, jak je možné, že i při tak důkladném sledování všude, kde se objevil, měl odvahu i při svém chatrném zdraví ještě riskovat, a to tak rafinovaně, že to po celou dobu zůstalo utajeno. Vždyť, kdyby ho chytili, putoval by zpátky za mříže a dalšího propuštění by se patrně už nedožil. Zatímco totiž státní moc šířila takzvaný nový světový názor, to je vědecký ateismus, a kladla všemožné překážky výchově a studiu nových kněží, dovolil si podmínečně propuštěný vlastizrádce a špion Trochta tajně udílet nová kněžská svěcení těm, kteří splňovali podmínky. Samozřejmě není dnes k dispozici žádná evidence, protože ani vedena být nemohla, ale u dodatečně zjištěných saleziánů vysvětil jenom jim tajně desítky kněží. Zajisté to bylo podmíněno důvěrou. Záruku utajení svěřil zcela do rukou saleziánů pátera Kubína a opravdovou vědeckou teologickou přípravu a kněžskou průpravu jistil další, páter František Míša. Příležitosti se museli pečlivě vyhledávat. Nejednou k tomu posloužila i jeho nemoc, kvůli níž musel dojíždět k lékaři. Již v prosinci roku svého propuštění z vězení vysvětil tajně jako prvního svého pozdějšího sekretáře Ladislava Vika a krátce na to v lednu 1961 saleziánského bohoslovce Jaroslava Kopeckého. Nebyl nadšený návrhem, aby začal světit, protože byl propuštěn podmínečně a bylo mu slíbeno, že okamžitě půjde sedět, jakmile se zjistí, že provádí nějakou biskupskou činnost. Ale on to opravdu risknul. Prvý termín dohodnutý ke svěcení nevyšel, ten byl v prosinci. Vyšel až termín 7. ledna 1961. Sešli jsme se u nějakých starých lidí na Smíchově, nespomínám na jejich jméno. Byli to známí Trochtovi. Ti měli jednu místnost volnou, byl to nějaký sklad kdysi, tak on, když přišel, řekl, že by si se mnou chtěl o samotě pohovořit. Šli jsme do této místnosti a tam měl jsem příkaz všecko si sebou přinést, co je potřeba ke svěcení. Samozřejmě žádná paramenta, žádné ornáty, nic takového, jenom to nejnutnější. Kalich, paténu, oleje, texty. A Trochta se snažil sebe i mě sklidnit. Přede mě zavázal mlčením, ujistil mě, že kdyby musel znova do vězení, že už by další týdny nepřežil, protože měl vážně nemocné srdce. To se mu slíbil. Pak jsme se oba srovnali, uklidnili, začala mše svatá, proběhlo svěcení, nejdřív podjáhenské, pak jáhenské, pak kněžské. Na konci mě Štěpán ujistil, abych neměl žádné pochybnosti o tom, že když to nebylo v katedrále, že když nebyli žádní svědci, nebylo žádné zpívání, žádná paráda, že toto svěcení je opravdu platné, že odcházím od něho skutečně jako Kristův kněz. Při této příležitosti chci se zmínit o tom, když někdy se kritizuje Trochta, že jak si moc ustupoval, já myslím, že on hrál vysokou hru. A že on si myslel, já je ty bolševiky doběhnu. A nevím, jestli existuje biskup, který vysvětil například více kněží tajně, jak to udělal právě Trochta.
Období pražského jara 68 a léta následující představují další záchytný bod jeho životní pavučiny. Na žádost kněží i laiků litoměřické diecéze v březnu 68, aby se Trochta opět ujal svého biskupského úřadu, odpověděl. Za nynějších okolností je mému svědomí jasné, že je mou povinností postavit se kladně k vašemu požadavku. Jelikož by však nebylo správné a čestné, aby na biskupský stolec usedl vlastizrádce a špion zbavený občanských práv, vlastně úředně amnestovaný zločinec jménem Štěpán Trochta, žádal nejdříve o plnou rehabilitaci. Na to po odborném právním posouzení zrušil nejvyšší soud v Praze dne 19. července 1968 rozsudek v plném rozsahu a hned poté se monsignor Trochta zúčastnil v katedrále svatého Víta slavné mše za všechny oběti stalinského pronásledování. A třetí setkání, tak to bylo v 68. roce, když bylo pražské jaro a my jsme zakládali dílo koncilové obnovy. A už to bylo, takové to hlavní shromáždění bylo na Velehradě a tam jsme delegáti ze všech diecézí, jsme se sešli na Velehradě v jedné místnosti a v druhé místnosti zasedal první biskupská konference od 49. roku. No a bohužel se tam vyskytl jeden člověk, takovej katolický fundamentalista, který byl, no, aspoň řeknu to mírně, byl velice kritický ke koncilu a hlavně k liturgické reformě. A on v tom naší snaze o založení dílo koncilové obnovy viděl takovou nátlakovou skupinu, která chce manipulovat biskupy, tak jak to dělalo třeba mírové hnutí katolického duchovenstva. A tehdy dlouho to trvalo, on obešel všechny biskupy, a my jsme teďka trnuli, co bude, jestli biskupové nám dají k tomu souhlas k založení díla koncilové obnovy nebo ne. A tehdy se mezi námi objevil Trochta a vyvolal mého otce, který byl tehdy předsedou právní komise díla koncilové obnovy a pozval ho na tu biskupskou konferenci, aby tam podal vlastně výklad o tom, po právní stránce, jak to dílo koncilové obnovy si představujeme. Trvalo to ještě nějaký čas a potom přišli oba mezi nás, ty delegáty díla koncilové obnovy a říkali, tak vám přinášíme radostnou zprávu, že biskupská konference se usnesla, že dílo koncilové obnovy podpoří a že se všichni biskupové stávají součástí a členy díla koncilové obnovy. Takže i v tomto mám jako k tomu k Trochtovi takový srdečný vztah. I přes všechno někdy váhání, jestli už někdy nezašel dál, než musel, ale to je otázka, kterou si musel stejně zodpovídat Pavel VI. Jako Jan 23. Takže myslím, že on byl, že byla osobnost jedna z největších, co jsme měli. A v neděli 1. září se po 15 letech internace a vězení vracel biskup Štěpána Trochta do své diecéze. Z jeho promluvy při této příležitosti vyjímáme alespoň několik charakteristických myšlenek. Po mnoha strastiplných letech stojím znovu na půdě své diecéze. Můj tichý návrat krajinou mi dal příležitost k zamyšlení. Hle, tam napravo je hora Říp. Tímto čarokrásným údolím Labe a Vltavy kolem Mělníka spěchal ze Stadic Přemysl Oráč k Vyšehradu. O století později si bere kníže Bořivoj Ludmilu z Mělníka. Je to ten Bořivoj, který se dává roku 874 pokřtít na posvátném Velehradě. Vstupují tady do země posvěcené životem světců a mučedníků, Ludmily, Václava, Vojtěcha, Jana z Nepomuku a Zdislavy a mnoha jiných bezejmenných.
Nevracím se z vlastní vůle, puzen snad nějakou touhou po lidské slávě či hodnosti. Vždyť jaké touhy může ještě mít chudý pasáček z Valašských hor po tolika trpkých životních zkouškách a tolika zklamání. Z boží vůle a z vůle svatého otce Pavla VI. Se vracím. Domnívám se, že přináším hlubší znalost člověka. Nahlédl jsem v propast lidské zloby a bídy. Snažme se být křesťany opravdovými. Usilujme o to, aby naše křesťanství bylo přesvědčivé a přitažlivé. Snažme se být prostí a moudří. Nepředstírejme před světem svou dokonalost, kterou postrádáme. Nezakrývejme před ním ani svou nedostatečnost a hříšnost. Jsme obyčejní, normální lidé, ve všem podobní ostatním, podléhající slabostem, ano i hříchu. Nikoli však zálibě v něm. S pomocí Boží začněme. I začal. Kolo jeho aktivit se roztočilo naplno. Za své nejbližší spolupracovníky si vybral monsignora Jaromíra Korejse a dále pak Salesiány, které sám světil tajně na kněze, pátera Josefa Pekárka, pátera Ladislava Vika a navíc doktora obojího práva, pátera Emila Škurku. Ti byli jeho první mocnou oporou. Ovšem znovu byl nastolen omezující režim v rámci takzvané normalizace a církevní tajemníci mu diktovali, co ještě může a co již ne. Jinak ale před veřejností mohl vystupovat jen pod podmínkou, že nebude přítomno více než 200 lidí. A ty tam snadno mohli nakomandovat sami a opět došlo k dalšímu omezení. Cenzurováno bylo vše, co přicházelo či vycházelo z jeho rezidence. Zcela jinak tomu bylo na půdě církevní a v jeho vztazích ke svatému otci. Aby mu Pavel VI. Umožnil častější příjezd do Vatikánu, jmenoval ho členem sekretariátu pro nevěřící a nakonec 28. dubna 1969 ho jmenoval kardinálem, ale bez zveřejnění. Důvodem k tomu bylo, aby se neskomplikovalo rozvíjející se jednání se státem. Jako titulární chrám mu papež později přidělil kostel zasvěcený Donu Boscovi v římské části Činečitá. Své obavy před možným zhoršením vyjednávacích podmínek se státem vyjádřil Štěpán Trochta samotnému papeži, který ho důvěrně nazýval svým přítelem slovy: ta červená kardinálská barva je nebezpečná. Dráždí rozzuřené bíky. Normalizační proces však pokračoval neúprosně. Na různé tlaky církve odpovídal stát, před zahraničím ano, ale jednání jen stěžoval. Trochta, přizvaný k jednání, to neměl lehké. Přesto je pozoruhodné, jak se vyjádřil Karel Hrůza, vedoucí církevního oddělení na ministerstvu kultury, o jednání s Vatikánem. Mezi těmi, o kterých se uvažovalo jako o možném Beranovi nástupci nebo o možném arcibiskupovi, v Praze byl Trochta. A ten, který jej doporučoval do této funkce, monsignor Kelly, jo, o něm podával jakési reference a napsal: monsignor doktor Trochta je biskup, který má mimořádné vlastnosti a jeho prestiž sahá až za území Československa. Do komise, která je velmi blízká základním rozhodováním svatého otce, byl jmenován Trochta pro mimořádné kvality. Jeho výklady v této komisi jsou vyvážené, realistické, se správným odhadováním politické situace v Evropě. Trochta je člověk dialogu, krajně upřímný a především člověk smířlivě uvažující. Trochta zasahuje do průběhu událostí vždy s cílem, aby události zmírnil a neje jitřil.
Nikdy si nestěžoval dlouhé roky, kdy byl nevinně ve vězení. Není bolestinský a není člověk, který by v minulosti vyhledával příčiny rozporu a dovede vysoce lidsky pochopit omily lidí z minulosti. Jako dobrý otec biskup dovede tyto chyby odpouštět. K tomuto hodnocení připsal vedoucí církevního oddělení ministerstva školství a kultury Karel Hrůza takovou poznámku, ze které vyplývá jeho názor, že Trochta je blízko papežskému stolci a že Svatá stolice by byla velmi ráda, aby Trochta byl arcibiskupem v Praze. Trochta se tímto arcibiskupem nestal, ano, a byl později jmenován kardinálem a zůstal v Litoměřicích. V Římě se kromě jiného čekalo také na vhodnou příležitost ke zveřejnění jeho dosud utajeného jmenování kardinálem z dubna 1969 a čas kvapil. Vhodná příležitost ke zveřejnění jmenování kardinálem se naskytla, když v roce 1973 byla ukončena složitá jednání o obsazení některých volných biskupských stolců, při nichž i Svatý stolec učinil jisté ústupky při volbě menšího zla. Byl totiž dosažen státní souhlas s obsazením 3 biskupských stolců na Slovensku a jednoho v Olomouci. Tomu vedoucí papežské delegace kardinál Casaroli zaznamenává. Odpoledne 3. března jsem odejel z Nitry do Olomouce, kde jsem se stejnými světiteli, Tomáškem a Trochtou, následujícího dne konsakroval monsignora Vranu. Ceremonie byla slavnostní. Při obědě posvěcení jsem byl na blízku zástupce ministra kultury pana Hrůzy. Byl v dobré náladě, ovšem jeho nadšení jsem byl rozhodnut skrotit sdělením, jaké nečekal a které mu jistě nebylo milé. Musel jsem totiž jej, jako zástupce vlády, důvěrně informovat o tom, co mělo být zveřejněno příštího dne, že totiž svatý otec jmenuje v konzistoři kardinálem biskupa Trochtu. Jednalo se v podstatě jen o pouhé zveřejnění jeho tajného jmenování in pectore z roku 1969. Ještě si vzpomínám, jaká téměř panika se ho zmocnila, když jsem ho potichu a zdrženlivým tónem požádal, že bych s ním ihned rád mluvil jen mezi čtyřma očima, protože mám pro něj důležité sdělení, které mu musím naléhavě oznámit jménem svatého stolce. Muselo se mu to jevit jako předtucha hrozivého nebezpečí opustit slavnostní prostory, kde se cítil pánem a jakoby vítězem, setkat se se mnou, aniž by věděl, o co vlastně jde, bez možnosti poradit se svými nadřízenými a bez jakékoliv pomoci a beze svědků. Pokoušel se bránit, ale já jsem naléhal a okolí mohlo zaznamenat tento dialog, který se nedobrovolně stával stále živějším. A tak nakonec otráveně a rezignovaně řekl, že je ochoten se mnou jít. Se vší obezřetností mě zavedl do jiného salonku, kde bylo také mnoho lidí, kteří si zvídavé pohledy neodpustili. Sdělil jsem, co jsem měl. Vyjádřil jsem se přesně, že se nejedná o žádný souhlas, ale o čistě zdvořilostní informaci. Pan Hrůza nevěděl, zda mi má dát najevo, že pochopil, či raději, že neslyšel. Nakonec s velkými rozpaky se zvedl, aby ukončil rozhovor a zřejmě i proto, aby podal telefonické hlášení na příslušná místa. Co následovalo, jak jsem se později dozvěděl, bylo rušení vysílání Rádia Vatikán v češtině i slovenštině v den papežského zveřejnění. Odpoledne 5. března jsem odejel spolu s monsignorem Tomáškem a svými dvěma průvodci do Litoměřic, abychom vzdali poctu novému kardinálovi. Ceremonie předání kardinálských odznaků se uskutečnila 12. dubna 1973 ve vatikánské Sala del Concistorio. Trochtovo jmenování vnímali státní orgány jako vážné posílení církve v republice.
bylo přijato s velkou nevolí, kterou projevil jak prezident Husák, tak i další zainteresovaní činitelé. Kdyby v tuto chvíli bylo po ruce cokoliv kompromitujícího kardinála jmenovaného bez jejich souhlasu, bylo by to zcela jistě použito. Vždyť je dostatek důkazů, že v určitých údobích a za nátlakových podmínek byl Trochta nejednou jen takovou, možno říci, chodící chemickou laboratoří. Sem patří i vzpomínka bývalého saleziánského provinciála Dona Míši. Z lítosti mi řekl, že v jeho životě jsou úseky, kdy si nemůže vzpomenout vůbec na nic. Na církev i na něj, jako jejího vlivného představitele, bylo nakydáno od roku 1948 mnoho špíny a nastraženo mnoho úskoků. K nímž dnes již nemůže nic říct. Stejně ale nikdy neměl ve zvyku se ospravedlňovat, ale svým širokým srdcem jen odpouštěl. Věznitelům komunistickým i nacistickým. Nevěřit jeho těžkému a obětavému životu plnému bolesti? Bylo by to plivnutím do tváře veškerému jeho dřívějšímu utrpení v koncentrácích, komunistických věznicích, internačních zařízeních a životu pod ozbrojeným policejním dohledem. Bylo by to plivnutím na jeho sebeponižování, které podstupoval při záchraně toho mála pro církev, co vůbec bylo možno, a riskoval jak své zdraví, tak i svou pověst. A také plivnutím do tváře jemu nejblíže známým saleziánům a všem opravdovým lidem, kteří se s ním v jakémkoliv prostředí setkávali a z nichž dnes již jen málo kteří mohou vydat své svědectví. Když z jeho života odečteme 18 let dětství a dospívání, činí doba jeho osobní nesvobody 59% ze všech jeho pozemských dní. A tak v pátek 5. dubna 1974 byl po operaci a ve stavu vážně nemocných přinucen přijmout krajského tajemníka, který přišel značně podnapilý o 11:30 a domáhal se jednání s kardinálem. Přítomného sekretáře monsignora Korejse drze vykázal z místnosti, ten však nechal dveře mírně pootevřené, aby případně mohl doktoru Trochtovi pomoct, kdyby to bylo ze zdravotních důvodů potřebné. Církevní tajemník žádal po biskupovi rozhodnutí proti jeho svědomí, diktoval mu, kam má koho přeložit a že musí propustit saleziány. Křičel na něj nadávky jako: ty starý dětku, když ty saleziány nepropustíš, tak ti tvoje pracky přerazím. Odešel až v 17:30 a nechal se odvést Trochtovým sekretářem, otcem Pekárkem. Kardinál na obědě nebyl. A když církevní tajemník po 6 hodinách jednání odešel, jen prohlásil: myslím, že to bude moje smrt. A odešel do svého soukromí. Následujícího dne, byla to sobota před květnou nedělí, ho nalezli v bezvědomí, byl v agonii převezen do litoměřické nemocnice a uložen v pokoji, kde zemřel i jeho předchůdce monsignor Weber. Lze si jen domýšlet, že v těchto svých posledních chvílích jako člověk těžce vnímal život unikajícímu každým dechem, jako křesťan nepřestával žít nadějí v budoucnost díla a svou věčnost. Nemohl například vědět, že ten, který mu před několika hodinami hrozil s přerážením rukou, sám do roka skončí pod těžkými koly nákladního auta a jeho končetiny budou zmrzačeny tak, že lékaři je sotva poskládají do trochu lidské podoby. Biskupský stolec osiřel. Spolu s velkým Michelangelem můžeme říci: umřel jsi a žiješ na nebeské výši a s proměn času a zvůlí nemáš strach. A já to málem se závistí píši.
Smrt není vězeň ničím nejhorším. Pokud se ovšem poslední den stane prvním dnem poblíž toho, jenž je vším. Schodil jsem těžké nepotřebné břímě. Můj drahý pane, zanechal jsem svět a jako křehký člun se vracím zpět z bouřlivých vod k tvé tiché zátočině. Tak si žili vysocí církevní preláti, jak s oblibou říkají nepřátelé církve. Tak žijí opravdové osobnosti bez ohledu na současné tituly, pomníky či glorioli. Protože znají toho, kdo je cesta, pravda a život. Ich hatte alles daran gesetzt. Udělal jsem všechno proto, abych se dostal na pohřeb mně známému kardinálu Trochtovi. Když jsem slyšel o okolnostech jeho smrti, rozhodl jsem se přijet do jeho vlasti. Bylo to v dubnu 1974. Na ty dny si vzpomínám docela jasně. Na hranici jsem měl velké těžkosti. Měl jsem oficiální dokument, ale stejně mě nechali hodiny dlouho čekat. Situace byla v Československu tíživější než v ostatních východních státech. Odezíráno od pohřbu, který byl pro mne rozrušující. Účastnili se ho kardinál z Krakova a berlínský kardinál Bengš. Mám ještě mnohé epizody v paměti. Jsem toho mínění, že je to muž, který měl vnitřní jistotu, který vyzařoval důvěru a s velkým přehledem hledal ve své vlasti pro boží církev cestu, která by byla jistým tragickým způsobem přijatelná pro nacisty i pro komunisty. Dvě zla tehdejší doby. On musel jako mučedník, doslova jako mučedník, pro svou církev velmi mnoho trpět a smrt jako mučedník podstoupit. O tom jsem co nejhlouběji přesvědčen. Poslední velikonoční přání kardinála Štěpána Trochty svým svěřeným a známým. Všemohoucí Bože, nám všem, kdo jsme ohroženi vědomím ukřivděnosti, vědomím bezvýchodnosti svého postavení, vědomím marnosti svých obětí a vědomím své bezmocnosti proti zlu, vlej hlubokou nadpřirozenou víru ze zmrtvých vstání svého syna, které proměnilo potupnou popravu v nejslavnější vítězství a krátkozraký jásot v neslavné ticho. Tuto cyrilometodějskou víru rozmnožuj v nás Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. Štěpán, biskup litoměřický.